Honza Kopecký pětkrát a mají tedy oba dva Plzeňáci co dohánět. Teď má prapor opět prezidenta Autoklubu České republiky a nenáhodou, protože přijíždí posádka, která právě pod barvami Autoklubu České republiky. Ani Vencapek to hned tak nenechají a Filipa asi také hned tak nepustí. Filip Mareš a Honza Loušek. A ještě jednou Thank you.
zkoušce. Nicméně, dámy a pánové, teď už tady vítáme posádku, která se umístila na třetím pořadí absolutně. Filip Mareš a Honza Houšek. ACA Škoda Autoklub tým. Filip Mareš, Jan Houšek, Škoda Fabia R5. Třetí příčka při 54. ročníku Rally Šumava Katovy. To jsou, prosím, bronzový z letošní Šumavy. Samozřejmě tady na ně čekají odměny v podobě věnců, odměna v podobě pohárů. Určitě s nimi prohodíme pár slov a následně nám potom první tři posádky s Jirousem. Dostávají samozřejmě poháry také za umístění ve třídě 2, kde samozřejmě také obsadili třetí příčku. No a vy se nestýkte jim zatleskat, zaslouží si to. Filipe, jak těžká to byla letos Šumava? No hodně, hodně. Moc jsme toho nenaspali mezi etapama, takže ty síly ubývaly, hlavně na těch přejezdech, je člověk takový utrcený a ty podmínky byly fakt těžký, takže pro mě ohromná škola a to, že jsme na bedně s Honzou Kopeckým a s Vaškem Pechem, to je super a moc jsme si to užili a věřím tomu, že to je další krok. Přiblížení se k těmhle bomborcům a k těm nejrychlejším. Už tady byla zmíněna ta skutečnost, že jste si trošku čuchli druhému místu. Kdybyste byli o 5,5 vteřiny rychlejší, tak jste teďka místo těch bronzových věnců měli věnce stříbrný. Ale ptát se na to, jestli jste spokojen s tímhletím výsledkem, to je asi úplně zbytečná otázka, že? Spokojení určitě jsme, musíme jít krok za krokem a ono to prostě nepřijde úplně. Přátelé, tohle jsou píry na tři z nejlepších, tak když jsme tady mluvili o tom, jakého času dosáhl Vašek Pech s Petrem Uhlem.